Takže tamhle máme klíč, který se tam portnu. Když já zmáčknu tady tu druhou páku. Když ji zmáčknu dvakrát, tak ono se to otevře a zavře. Takže by tam měl někdo proběhnout. To nemůžu v životě stihnout. Zmáčknu. Jo, stihl jsem to. Takže seber to babiši, ten klíč, seber louč, zhasní, to je škoda, a teďka ještě se dostat zpátky. To bude ten samý problém. Počkej, Zeman je u páky, že Zeman je nahoru. Dolů, přepnout na babiše, noha, rychle běž. On neumí projít dveřma, no tak to tady budeme dlouho. Takže Zeman ne znova. Zatáhnout za páku dvakrát. A rychle pojď. Tak já si to tady radši uložím. Protože teď to bude chvíli trvat. Tyhle ty dva tupci jděte někam do háje. Tady překážej. Rozčiluju. Takže Zemane. Raz, dva. Dobrý. Povedlo se to. Uložím si to. Takže klíč mám. Takže teoreticky můžu jít. Já si nebudu pouštět ty kostlivce, i když mohl bych tam mít nějakou odměnu za to. Ale dobře, mám to sejfnutý, jak zkusím třetí čudlík. To udělá teleport tam, kde jsem vzal ten klíč. Asi ho to portne zase do té první místnosti, takže to je úplně zbytečný. Takže když zmáčknu to čtvrtý, tak by teprve měli běžet ty kostlivci. Já se podívám, jestli... Jo, už tady je. Já to ale jenom rychle proběhnu, podívám se, jestli náhodou se tady něco ne... Ne, neobjevilo. To se jenom u nich objevil ten teleport. No, tak dobře. No, takže nic, babiš, ukaž, co máš ten klíč. Klíč. Nebudeme už nic mačkat a jdeme ho, jdeme odemknout ty dveře. Tak šupne tam klíč. Otevřeno. No a jde se... Fuj, to jsem se lek, že je tam ten kostlivé, co on je za zdí. Bylo vrátku, jdi si vzít tu pochodeň a jdeme. Co je? Že se ti nechce, nebo co? Jsou zvuky, jak kdyby se teleportovali někde. Radši rychle odsaď pryč. Rychle po schodech. Tak. A jsem v dalším patře. Krysade. Sejfnu si to. Už se to bojím sejfovat. Nejsem náhodou tam, kde jsem byl minule. Ne, nejsem, jsem jinde. Tak, co pak toto tady máme? Nějaký sochy. Sochy, nemůžu si je vzít. Sochy, a co je tohleto? To je páka. Taková. Je. Zmáčknu. Odevřou se. A hned se zavřou. Stejný problém. Jako to bylo tam, takže to musím... Jdi! Tak jinak. Ne, ty jsi Zeman. Zemane, zmáčkni a ty jdi. Tak. Bělobrade. Připrav se, Zemane, odpal to. Bělobrade, jdi. Dobrý. Kdo je tady Klaus? Připrav se ke dveřím.
Zemone zmáčkni, Klauzi běž, tak znova, zmáčkni, tak ještě jednou, zmáčkni, Klauzi běž, tak, dobrý. Ale všichni popojděte dál, ty zhasni, ježíš tam, a sakra, tak to není dobrý. Klauzi, sejmi ho. Sejmi tohle. On je vykuchal. A tamhle ještě druhý. Začíná to být zlý. Mám takový dojem, že asi mě zabijou. Tam byli celou dobu, nebo se tam objevili, až když jsem zasvítil? A totiž docela možný, že se tam objevili, až když jsem tam přišel s tím světlem. Já zhasnu. Zemane. Odevři a my jdeme. Tak. No jo, člověče. Jo, já jsem jim odevřel, oni jsou za zdí. Tady se něco válí. Další sekera. Ale Zemane, tu si vem ty. A jo. Takže teď máš stejnou jako s Klauzem, co je tamhle to na zemi. Jak něco leží. To vypadá jako štít. Je to štít. Štít přidává kolik? 30. Asi ho dám Bělobrátkovi. Protože Babiš je nejslabší a tomu by to bylo k ničemu. Tak stoupněte si jak nějak k sobě. Počkej, kdo má Babiš? Můžu si to předat? Tady ve tmě nevidím, kdo je kdo. Babiš to dá Bělobrátkovi, tak. Dobrý. Bělobrátkovi skončí jídlo. Už má, začíná mít hlad, ale ještě chvíli, ať má hlad, já mu dám potom jabko. Tam, abyš nemá nic v ruce, to nevadí. A my jdeme. Já si to sejfnu. Tohle doufám, odevře jenom ty dveře, které chci. Počkat, musím si na to posvítit, ono je to na klíč. No je to na klíč, tenhle tento zase chtít nebude, tenhle divnej, to už vím. Já jiný klíč nemám. Tak co s tím? Proč to musí být tak zlý? Když já to tady otevřu, je tam nějaký klíč, tam přece ani žádný klíč nebude. Ale může z nich vypadnout, že jo? Takže hele, Bělobrátku, ty budeš tady svítit. Babiš, ten půjde. Ten si jmenuje Fireball. Respektive nabije ještě tenhle druhý. Vyseje kladivo. Zahodí ho. Tak, vyseje ho znova. Další, ještě má dvě. Doplní ten druhý fireball. Stejně nestihnu vyhodit oba. To jich musel nějak absolutně... dám další. Takže když dám další, tak mi to dá do ruky korunu. Nic. Nic, oheň, koruna. Nic, oheň, koruna. To tady vůbec nedává žádný smysl. Musím to tam dát ručně. No. Babiši, ty si stoupneš sem dolů. Otoč
otáčíš se takhle nahoru. Já otevřu dveře, tím, že rozsvítím. A ty tam hodíš ten fireball. Oni nejdou. Tak hoď to tam, tref se. O, oni dva chcípli. Oni jdou další, oni jdou všichni. Ne! Aspoň se podívám, jestli tam jsou někde nějaký klíče, něco tady leží. To je koruna. Utíkej. No tak to je, musím všechny pozabíjet, jo. To jste se zbláznili. Zemane, proč máš v ruce korunu, ty blbče? Oni jsou všichni... nic. Mrtvo. No tak to mi teda povězte, co tady mám dělat. Jako jediný, co můžu udělat, je všechny zabít. Jak je mám asi všechny pozabít, když jich tam 6 najednou? Přece nejde. Zemane, Zemane, co s tebou? I když mu dám sílu, tak nemá šanci. Vysaju sekeru jenom tak na zkoušku. Vemu Zemana. Protože oni docela pochcípali, jak jsem tam hodil ten fireball. Já tam zkusím dojít pěšky. Bělobrátku, ty rozsvíť. A dojdi sem, přepnu se na Zemana. A jdu na ně. Třeba stačí jedna rána do každého. No jednoho jsem zabil na jednu ránu, ale ten druhý už nějak nešel. Nechte mě, já chci jenom... Já jsem chtěl jenom hodit fireball. Takže tohle bude komplikovaný. Ještě zkusím jednu věc. Vemu fireball a hodím ho tady na ty svítivý. Rozsvíť. Dojdi sem. A já tady budu připravený. Vůbec. Nebojí se třeba světla, když svítějí, to je asi těžko. On zabíjí Zemana. Ale nejhorší je, že já ani nevím, jestli z nich vypadne ten klíč. A jen tak to nezjistím. Co ten se tam motá? Kdo že po mně nejdou? Co když zhasnu? To nemá vliv. Nemám něco. Kladivo mám. Můžu praštit kladivem. To nevím. Tady jsem skončil. Musím je prostě uházet fireballom asi. Jinak,
Jinak nevím. Jinak nevím.